Jednoho krásného dne roku 1800 vyrazil kníže Schwarzenberg ze Šumavy do královského města Písek na svém statném oři. Zrovna když byl mezi Strakonicemi a Pískem asi tak na půl cesty, zaujala ho zdejší krajina na levém břehu zlatonosné řeky Otavy. Kníže zde nechal vybudovat voravskou vesničku, kterou nazval Nové Kestřany. Někdy před tou velkou válkou se scházeli starostové okolních vesnic a osad občas posedět u piva. Rádi holdovali alkoholu, ale jednou z jejich vášní byl hazard. Místní starosta si natolik věřil, že do hry vsadil vlastní vesnici. Hrálo se několik hodin, hra byla drsná, napínavá a velice dlouhá. Až nakonec starosta vesnici prohrál. Za velkých letních veder šel chasník za svou milou do nového dvoru. Šli si společně polaskat do stodoly, protože se v dálce hnala bouřka. Jelikož chasník byl vášnivý kuřák a frajírek, v okamžiku, kdy spatřil svou milou, byl zaslepen chtíčem, odhodil nedopalek svého viržínka do slámy a vznikl požár, který se pomalu rozmohl po celém novém dvoře. Bohužel, bouřkový mrak v sobě neměl dostatek deště a dvůr vyhořel do základu. Obyvatele nového dvoru přijali vstřícní lidé z nedalekých Nových Kestřan. Z opakovaných malých požárů a ze strachu obyvatel z dalších vznikajících, obyvatelé Nových Kestřan založili v květnu roku 1928 požární sbor. Vesnička tehdy ještě patřila pod okres Písek a sbor tak byl založen do hasičské župy Písecké. Ze sbírky se zakoupila ruční stříkačka a postavila požární zbrojnice, která po několika přestavbách a rekonstrukcích slouží sboru dodnes. Ve 22 hodin a 10 minut odstartoval k nočnímu cvičení z letiště Kbely pilot praporučík Viktor Hrivík a letecký pozorovatel poručík Josef Zetek. Při zpátečním letu zpět do Prahy se letoun Hansa Brandenburg stočil na jih. Byla noc, letoun nebyl vidět, obyvatelé spali. Faktem je, že letci použili dvě světlice. Ploudili a benzín jim docházel. Hledali místo na nouzové přistání. Bohužel, křídlo zavadilo o zem. Letoun se zničil a oba letci na místě zahynuli. To už bylo 30 minut po půlnoci, 20. červenec 1928. Místo havárie dodnes připomíná pomník, jenž zde byl postaven. Po ukončení druhé světové války nastalo v naší vlasti období velkého budování. Na místě shořelého nového dvora se postavil kravín a místní do něj chodili dojit krávy a pečovat o ně. A co by to bylo za družstevníky, kdyby se nezúčastnili prvomájového průvodu? Žízeň našich obyvatel byla tak velká, že už jim místní hospoda nestačila. Tak soudruzi rozhodli její demolici a postavení nové budovy. Povolali všechny zedníky z vesnice. Tehdy byl skoro každý zedník, brigádníky a v rámci akci Z postavili tuto hospodu. Říkali si Spěchanda 74. A co by to bylo za zedníky, kdyby nemuseli mít za zadkem basu piva? Paradoxem je, že plány na stavbu se dodělávaly dodatečně. MDŽ oslavili ženy v rozestavěné hospodě v lokále. O několik let později přichází 17. listopad 1989 a s ním i sametová revoluce. Ani my jsme u ní nechyběli, zvonili jsme klíči a účastnili se i demonstrace. Dnes už se na různé historky vzpomíná u chlazeného zrzavého moku, ale na tradici jsme nezanevřeli. Slavíme masopust, který jsme v roce 2010 obnovili a důležité je vydržet až do konce, neboť je naše vesnice dlouhá a účast na něm velice náročná. Dále stavíme majku, uctíváme památku obětí světových válek, ženy slaví Den matek a nejen ony, pro děti pořádáme dětský den.
Nově chodí naší osadou Mikuláš se svým doprovodem a o Velikonocích zvuk zvonů po letech nahrazuje znovu řehtačka. Co bychom to ale byli za členy cechu svatého Floriána, abychom se nevěnovali požárnímu sportu a také zábavě, konkrétně hasičskému plesu, na který jste dnes dorazili.